stanici vlaku na výstavišti, kde jsme si vstupenku vyměnili za bezplatnou jízdenku. Tamhle nám za chvilku Fláček přijede. Přijeli jsme na velké výstaviště Asia World Expo, který je hned vedle letiště. A dneska tady uvidíme pouze nějakých 6000 stánků, musíme projít. A budou tu zajímavé věci, jako věci do auta, GPSky, drony, roboty a samé takové hezké gadgety, které máme rádi. A za nějaký 2 dny po skončení tohle veletrhu začne na stejném místě veletrh počítačů, Be Rebels a chytré domácnosti. Takže to tady budeme mít opravdu hodně nabitý. Velkoobchodní veletrhy v Hongkongu jsou opravdu obrovské. Jenom tohle za mnou, takhle vypadá a takhle dlouhá je jedna hala. Projít tu halu celou zabere tak zhruba 3 až 3,5 minuty. A to jenom projít tou hlavní ulicí. Když člověk poctivě prochází všechny stánky a na vše se chce pořádně podívat, tak jedna hala zabere tak 3 hodiny. Ty haly jsou tady 4 a celkem je tady 9000 stánků. Ve srovnání s jinými veletrhama se tady ten veletrh liší především v tom, že tady nejsou žádné třeba produkty, které se začnou prodávat za půl roku, za rok. Jsou tady věci, které se vyrábí už právě teď, vyrábí se v Číně a můžete je mít. Když si koupíte alespoň 1000ovečku, tak vám to udělají i s logem. My se jezdíme vybírat pro naše partnery, protože v naší firmě Satomar udělal takový malý promo. Děláme zakázkový import věcí z Číny. Takže když si rozhodnete, že chcete prodávat nebo svým zákazníkům nabídnout věc XY, tak my pro vás vybereme, vytipujeme, zajistíme výrobu, dodání, všechno včetně servisu. Konec reklamního okénka. A my jsme za tu dobu, co si s váma povídám, minuta a půl, tak jsem tak v třetině té haly, takže zbytek haly dáme beze slov. 4 minuty 10 a to byl konec jedné jiné haly. Takže jdeme dál. Za náma je Cujva, nejlepší restaurace široko daleko. Místo jsme rozložit. Opět byl to natáčet. Dobře, znovu normálně. Úplně se vám zapomněl natáčet, že nám přinesli polip. Naprosto úžasný boršč, nejlepší boršč v Asii. A mě přinesli nějakou bílou polívku z žraločí ploutví. Vegetariánskou žraločí ploutví, takže při přípravě téhle polévky nezemřel žádný žralok. A je to dobrý. Tohle slad, co vidíte, tady je jenom nějaké obyčejné hovězí médium. Ale tady je mix. Výborná barbecue, pepřová omáčka. Je to fakt horký. A je to horký. Dobrý, fakt dobrý. Tak a všechno je pryč. Ne, nadarmo jsme tu aspoň po 30. že? Prosklená věc, která vypadá jako opera v Sydney, není opera, ale je to výstaviště. Obrovský, čtyřpatrový a napademe si na další veletrh, takže ahoj.